Zdravím vás u dalšího dílu Knihomola. Jelikož je měsíc březen, měsíc čtenářů, ukážeme vám místo, kde za to všechno můžou. Zde pro vás připravuji všechny nové knihy. Regionální koordinátorka organizace Dobrá rodina, paní magistra Vendula Kaprálová, přichází s novými pohledy na téma pěstounská péče 3. března v budově na náměstí Republiky. Celý březen pokračuje na pobočce Neředin zábavná vědomostní soutěž pro děti. Tentokrát malí detektivové odhalí zajímavé momenty učitelova života. S Lenkou Hrabalovou pronikneme na pobočce Neředin 4. března do dědictví starého světa, jeho úžasných kultur, ale i krutého otrokářského systému na severu Afriky. Knihovna spolu s neziskovou společností Euforal pokračuje v besedách z oblasti práva. V budově na náměstí Republiky se 5. března sejdeme s paní doktorkou Jarmilou Podivínskou. Dárek pro maminku, babičku, sestřičku či kamarádku k Mezinárodnímu dni žen si mohou děti vyrobit na pobočce Brněnská 5. března. S Ivou Matyášovou se 10. března v budově na náměstí Republiky dozvíme, jak nám metoda Feng Shui pomůže vytvořit z domova i pracoviště harmonické místo podporující zdraví a úspěchy. Celostátní projekt s knížkou do života věnovaný podpoře čtenářství dětí již od narození pokračuje setkáním rodičů či prarodičů s těmi úplně malými dětmi 11. března na pobočce Brněnská. Pro středně pokročilé a pokročilé znalce angličtiny zahajujeme 12. března v budově na náměstí Republiky pravidelná konverzační setkávání s rodilými Američany. Inženýr Petr Kozel představí 12. března na pobočce Jumbanova kvetoucí ostrov Madeiru. Klub deskových her se sejde 16. března v budově na náměstí Republiky. Přivítáme i další zájemce, kteří si mohou zahrát klasické či nové stolní hry. Zábavná odpoledne pod názvem Škola v knihovně jako připomínku výročí Jana Amose Komenského připravilo oddělení pro děti a mládež v budově na náměstí Republiky. Zveme vás 17. března a pak 30. března. Jak paměť funguje, jak ji lze pomocí mnoha cvičení aktivně posilovat a tak si udržet jasnou mysl i v pokročilém věku, vysvětlí Martin Král na pobočce Jungmanova 17. března. Do klubovny budovy na náměstí Republiky mohou přijít všichni, kteří si chtějí porovnat své znalosti, hbitost a rychlý úsudek s ostatními. Budeme se těšit 17. března. Zájemce o záhady zveme 17. března na pobočku Brněnská na přednášku Toničky Plíškové, historičky, nezávislé badatelky a autorky několika knih o kruzích v obilí. Všichni zapálení hráči jsou zváni 26. března na turnaj Double do budovy na náměstí Republiky na spoustu zábavy, soubojů a odměn pro vítěze. Úžasná noc s Andersenem proběhne zpátku 27. března na sobotu 28. března. Nocování v knihovně podporující čtení a čtenářské dovednosti bude spojené se soutěží. Odhalující noční tajemství budov knihovny čeká na děti již tradičně v dětském oddělení na náměstí Republiky a na pobočkách Brněnská a Jungmanova. Rozpor, výstava obrazů dvou studentek ze střední školy designu a módy zaujme kombinovanými technikami malby na pobočce Brněnská. Na pobočce stále pokračuje i výstava Panenky našich maminek. Budovu na náměstí Republiky do 31. března oživují snímky krajin, zejména v podobě panoramatických fotografií autora Petra Fialy. Pobočka Jungmanova zpřístupní až do konce dubna hrací plány a stolové hry v podobě obrazů od nejstarších časů po současnost. K dispozici budou také hrací stolky. Budeme se na vás těšit opět za měsíc. Více informací naleznete na našich webových stránkách, sledujte nás na Facebooku a Instagramu.